odpoledne, tak se zase vidíme tady společně u našeho odpoledního vysílání, dneska už posledního. A za mnou vidíte naše promo dne, krásný zodiakový set. Krásný zodiakový set. Pardon. A zde už vidíme krásné náušnice z koňak kvarcu, neboli koňak krystalu. Nádherná práce. Máme tady krásné náušničky z našeho koňak kvarcu. Je to nádherná šperkařská práce. Je to nádherná šperkařská práce a já vám tady představím krásné náušnice v nádherném designu. Krásný kapkovitý design, krásný kapkovitý brus. A počkáme si, jakou máme cenu. A 1989 korun. No to je nádherná cena za tyto krásné náušnice. Máme pouze omezené množství, 3 kousky. Jak vidíte, náušnice se krásně třpití. Je to nádherná šperkařská práce našich šperkařů. Náušnice jsou ze sterlingového stříbra a jsou pozlacené. Je to s nádhernými polodrahokamy koňakového křemene a s bílými topazy okolo. Přibližná hmotnost náušniček je 5,48 gramů. Bílé topazy mají 5 karátů. To je nádherná příležitost mít doma takovýto krásný kousek a množství nám ubývá. Množství nám ubývá. A máme poslední 2 kousky těchto krásných náušniček. Nádherná práce, opravdu kvalitní koňakový křemen. Nádherný koňakový křemen, opravdu krásný polodrahokam. A máme poslední kousek nádherného koňakového křemene v těchto krásných náušnicích. Jak vidíte, náušničky mají jednoduché zapínání, jednoduché a praktické zapínání, se kterým můžete i spát. Nádherná práce. Opravdu krásné 2 kousky. Krásný pár náušnic. A máme poslední možnost si koupit. A gratuluju všem, co si zakoupili. A podíváme se na naše promo. Máme tady krásný pár náušniček z koňakového křemene. Tento krásný pár náušnic je právě v našem promu dneska. A pojďme se podívat, co jsem si tady pro vás připravila znovu. Mám tady pro vás krásné prémiové šperky z nové kolekce z koňak křemene. A právě jsem si tady pro vás připravila tento krásný prsten, kde vidíte krásný koňak
křemen, nádherná detailní práce. Opravdu krásná práce našich šperkařů. Jak zde vidíte, osázen bílými topazy na stranách a máme množství pouze 5 kousků. Pojďme se podívat ještě, jakou dostaneme lepší cenu od režie. A 3, 2, 1. Čekáme. 1899 korun. To je nádherná cena za tento překrásný koňakový prsten. Pojďme se na něj podívat ještě jednou detailněji zblízka. Krásný koňakový prsten, nádherná ohnivá barva, oranžovo-hnědá, je to barva země. Krásně se výjímá mezi bílými topazy. Opravdu krásné provedení. Jak sami vidíte, krásná detailní práce, úžasná práce našich šperkařů. Podívejte se sami, jak krásně vypadá mezi bílými topazy nádherně tento koňakový prsten. Koňakový křemen je ve smaragdovém brusu. Má nádhernou čistotu. Je to opravdu nádherná čistota tohoto polodrahokamu. Koňakový křemen se řadí mezi polodrahokamy. My jsme tady předtím měli rubíny, to jsou drahokamy, a teď to máme koňakový křemen a ten se řadí do té druhé skupinky, kam se řadí všechny ostatní, a to jsou polodrahokamy. Krásná práce. Vidíte to krásné šperkařské dílo, nádherná barva, hnědo-oranžová barva země. Hodí se pro zemská znamení. A já tady pro vás mám ještě jednu nabídku a to bude pro vás malinké překvapení, co to bude. A mám tady pro vás krásné náušničky. Wow, ty jsou opravdu nádherné. Toto je taková klasická nádherná barva těchto drahokamů. Jsou takové uklidňující, zemité barvy, žlutá, zlatá, hnědá, barvy země. A podíváme se, jak máme množství. Máme 7 kousků, přátelé, máme posledních 7 kousků. Je to velice limitovaná kolekce. A naše cena bude ještě, počkáme si ještě na naší cenu. Čekám, 3, 2, 1. Čekáme. 1393, wow, to je krásná cena za tyto nádherné koňakové náušnice, které se hodí k našemu prstýnku. Opravdu krásná premiéra nové kolekce z koňak křemenem. Prstýnek za krásných 1899 korun a náušničky za 1393. Opravdu krásná práce. Máme poslední množství 6 kousků náušniček. Tak rychle volejte a neváhejte. Můžete se v našem call centru zeptat na jakékoliv chcete otázky. Množství nám právě klesá na 4 poslední kousky, tak honem rychle volejte a neváhejte. Náušničky se krásně hodí k našemu prstenu.
Ve smaragdovém brusu, toto je nádherný klasický design, který neumírá a nosí se už celá desetiletí. Opravdu krásná kombinace barev, uklidňující zemité barvy, jak vidíte, nabízíme vám tady opravdu vše. Předtím jsme tu měli žhavé ohnivé rubíny, plné vášně a teď tu máme krásné zemité koňak křemeny, které uklidňují svým leskem a svými barvami. Podívejte se ještě jednou krásně na tyto nádherné náušnice, které budou zdobit každý váš outfit a díky této univerzální barvě se opravdu, opravdu hodí úplně ke všemu. Můžete jej nosit ke každému outfitu každý den. Je to velice elegantní, opravdu velice elegantní a minimalistický design. A gratuluji všem, co si zakoupili. A jdeme se podívat na naše dnešní promo. Naše dnešní promo jsou náušničky z koňak křemene. Jsou to nádherné náušnice s praktickým zapínáním, zdobící je krásné bílé topazy, pozlacené náušnice ze sterlingového stříbra. Nádhera. A máme tady další premiéru z naší nové kolekce. Koňak křemene. Pojďme se podívat, co jsem si pro vás připravila. Máme tady nádherný, krásný, zlatý prsten. Pozlacený prsten ze sterlingového stříbra v krásném designu. Podívejte se, ano, krásná čistota tohoto křemene. Podívejte se na krásně zpracovaný prstýnek. Toto je opravdu nádhera, podívejte se, jak je vysoký. A máme tady množství 8 kousků, máme 8 kousků, ale ještě to není všechno pro dnešek. Ještě si počkáme na cenu. 3, 2, 1, čekáme. 1377 korun, to je nádherná cena za takový překrásný prsten koňakového křemene. Nádherná práce, podívejte se, jak je krásně vybroušený. Nádherná zemitá a uklidňující barva. Žluto, zeleno, hnědo, zlatá, chvílemi i černá. No opravdu nádherná kombinace barev. Koňakový křemen je nádherně čirý. Podívejte se na tu krásnou práci, jak je detailně, krásně prsten vytvořen. Precizní práce našich klenotníků. Opravdu nádherná práce. A samozřejmě osázen okolo bílými topazy. Toto je opravdu nádherná práce. Já sama bych si takový prsten koupila. Je vybroušen do krásného šestiúhelníku. Je to velmi nádherná práce. Podívejte se na ten krásný, precizní design. Podívejte se, jak prsten je vysoký, jak je to nádherný, viditelný prsten, který přitáhne každé oko a bude zdobit vaší ruku.
Krása střídá nádheru. A máme poslední dvě množství. Máme poslední dvě množství za tuto úžasnou cenu. A máme poslední kousek, tak neváhejte a volejte. A gratuluji všem, co si ho už právě zakoupili. A jdeme se podívat znovu na naše promo, aby jsme si připomněli, co tady dneska máme. Dneska máme kolekci. Dneska máme kolekci ze koňakového křišťálu. Já vám tady právě ukazuji celou kolekci z koňakového křišťálu. Z koňakového křemene. Není to křišťál, ale je to křemen. Tak, pojďme se podívat, co jsem si tady pro vás připravila dál. Máme tady krásné náušničky v designu, v takovém velice elegantním a přírodním designu. Pojďme se podívat. Krásně vybroušený koňakový křemen. Nádherná medová přírodní barva. Podívejte se, jak je krásně speciálně vybroušen, aby odrážel lesk a barvy. Jak můžete vidět na těchto náušnicích, mají samozřejmě naše praktické zapínání, ve kterém můžete i spát. Krásná práce. Opravdu nádhera. Tři, dva, jedna, čekám. A 1376 korun. To je opravdu krásná nabídka. Já se tady musím na to usadit. Tak, nádherná nabídka. Máme posledních 6 kousků. Opravdu krásná nabídka. Podívejte se ještě jednou na tu medovou krásnou barvu. Jak nádherně. Je to jako barva koňaku. Podle toho se také tento křemen jmenuje, podle své barvy. Nádherná hnědo, zlato, žlutá, s černými odlesky. Opravdu krásná práce. Medová, nebo chcete-li koňaková barva tohoto křemene. A máme poslední množství, máme 2 kousky. Tak rychle volejte a neváhejte. Náušničky se vyprodávají rychlostí světla. Krásná práce. Opravdu precizně vybroušený, krásný křemen. Bude zdobit vaše uši i outfit. Podívejte se ještě jednou na tu krásnou barvu. A já si tady pro vás teďka nachystám. Mám tady pro vás další nádherný prsten. Krásný prsten. Ze stejného koňak křemene. Podívejte se na tu nádhernou koňakovou barvu, nebo chcete-li medovou barvu. Odlesky hnědé, žluté, osázen topazy na stranách. A máme množství 8. Máme množství 8 kousků. To je unikátní kvantita, unikátní kolekce.
To si nesmíte nechat ujít a počkáme si na cenu. 3, 2, 1. 1328, wow, to je nádhera. To je opravdu krásná cena za tyto nádherné náušnice, za tento nádherný prsten, pardon. Ale náušnice samozřejmě taky, náušnice jsou za 1376 korun. Jak sami můžete vidět, krásný set náušniček a krásný prsten, který doplňuje celý tento set k dokonalosti. Podívejte se ještě jednou na tu nádhernou barvu koňaku. Podle toho se tento kámen také jmenuje. Je to krásná zemitá barva. Je to uklidňující, uzemňující hrabarev. Krásná hnědá, žlutá, zlatá, na prstenu dokonce tmavší, na prstenu dokonce i černá. Nádherná. A máme poslední dva kousky. A pojďte se podívat, jak je opravdu veliký tento krásný kámen. Tento kámen pochází z Brazílie a má 3,42 karátů. 3,42 karátů v jednom krásném prstenu. To je opravdu nádhera. Pojďte se podívat, protože tohle je vaše jedinečná šance, vaše poslední šance koupit si tento krásný prsten. A gratuluji všem, co si zakoupili, a půjdeme se podívat na naše dnešní promo. A podívejte se na tyto nádherné designové náušničky, také samozřejmě z našeho koňak, křemene, který je opravdu krásný, je v barvách země, je to uklidňující zemitý kámen. Univerzálním zapínáním. Tak. A já tady mám pro vás další kousek z naší premiéry, z naší nové kolekce, z našeho koňak křemene. Pojďte se podívat. Nádherný náramek. Nádherný náramek s nádherným přívěškem z našeho koňak křemene, který pochází z Brazílie a pozor, je vybroušen do kapky. Počkáme si na cenu, jakou dostaneme z režie nabídku. Podívejte se na krásný design, na krásný detail, jak je náramek proveden. 3, 2, 1. 1309 korun, no to je úžasná nabídka. Gratuluji všem, co se dneska dívají a mají možnost si zakoupit tento krásný náramek s přívěškem z našeho koňak křemene, který pochází z Brazílie. Je vybroušen do tvaru kapky krásným precizním brusem, obehnán kolem dokola krásnými 30, které také pocházejí z Brazílie. A naše kapka, našeho koňak křemene, má 2,55 karátů. Podívejte se, jak je veliký. Je větší než můj nehet. To je pravda, je opravdu větší než můj nehet. To je krásná práce náramku, precizní práce. Podívejte se na detail.
Jak je krásně zpracován a vybroušen. To je opravdová nádhera. Z 30 topazy kolem dokola. Zde vidíte krásných 30 topazů. Je vybroušen do kapky. Má nádhernou barvu, je krásně čirý a čistý. A pochází z Brazílie. Naše topazy taky pochází z Brazílie. Vše je krásná, precizní práce. Vše je opravdu krásně do detailu vytvořeno. Toto je opravdu krásná univerzální barva, univerzální šperk i univerzální design. Je to design, který nestárne a používá se staletí ve šperkařství. A já si tady pro vás ještě připravila krásný prsten, ten je opravdu nádherný. Ten je opravdu nádherný a je také z koňak křemene. Podívejte se na detail. Nádherná práce, opravdu krásná práce a máme jenom 9 kousků. Máme jenom 9 kousků tohoto krásného prstene a počkáme si na cenu. 3, 2, 1. 1220 korun, no to je nádherná cena. To je premiéra naší nové kolekce z našeho koňak křemene. Opravdu krásná práce. Podívejte se na detail tohoto prstýnku. Jak je prsten vysoký. Můžete vidět, jak je vysoký, jak je nádherně zpracovaný. Opravdu krásná práce. Nikdy jsem nic podobného neviděla. Opravdu nádherný, nádherný kousek. V barvách země, v uklidňujících zemitých barvách, v nádherné koňakové barvě, hnědo, žluto, černo, zelené, občas chcete-li. Opravdu krásná práce. Podívejte se na prsten, jak je vysoký. Jak je opravdu detailně a precizně propracovaný, stejně tak náš náramek. Podívejte se, jak krásně se třpití v této koňakové neboli medové barvě. Osázen bílými topazy okolo. Má 22 topazů na sobě, což je nádherná kombinace. Tolik topazů pohromadě z Brazílie s krásným brazilským koňak křemenem. A tento koňak křemen je v diamantovém brusu a má 3,43 karátů. A gratuluji všem, co si koupili. Máme tady promo dne. Dnešní promo dne jsou tyto krásné náušničky. Krásné náušničky z koňakového křemene. S praktickým zapínáním. Vybroušené v brusu kapky. A já jsem se tady pro vás teďka připravila
další z naší prémiové kolekce. Koňak, křemene, krásný šperk, krásný set. Pojďte se podívat. Nádherné náušničky. Nádherný koňakový křemen z naší nové kolekce, vybroušený do diamantového brusu v tomto krásném setu těchto náušniček. Podíváme se a máme množství 10 kousků, máme množství posledních 10 kousků. Ale já si ještě počkám na cenu dneska. Ještě si počkáme. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 1211 korun. No to je nádhera, to je neuvěřitelné. Taková krásná cena. Pojďte se podívat z detailu na tyto krásné náušničky. Nádherný briliantový brus. Podívejte se na detail těchto krásných náušnic. Opravdu nádherná precizní práce našich šperkařů. Dva krásné koňak křemeny z Brazílie o 3,63 karátech. Opravdu krásná práce ve velikosti 8 jsou. To jsou opravdu dva velké krásné brazilské koňak křemeny. Pojďme se podívat na tuto nádheru. Krásná zemitá uklidňující barva. Neboli i barva slunce. Nádherná. Hnědožluto, někdy i do černa. Barva koňaku, neboli barva medu. Krásný design, krásný minimalistický jednoduchý design. Je to univerzální design, který se hodí ke všemu vašemu oblečení, k vašemu outfitu. Oživí váš outfit. Rozzáří vaše oči i váš účes. Opravdu krásná práce. Nádherná práce našich šperkařů. Třpitivý lesk. A máme tady poslední možnost. Máme poslední možnost, poslední kousek. Si můžete zakoupit právě u nás. Dostala jsem zprávu z režie. Ale já jsem si tady ještě pro vás připravila něco. Čekejte. Nádhera. Opravdu krásný prsten v nádherné hnědožluto-zlaté koňak barvě, neboli medové barvě. A vidím teďka tady právě, že máme pouze 5 kousků, což je neuvěřitelné. Toto je limitovaná kolekce. A počkáme si ještě. Počkáme si na cenu. Čekám. 1152 korun, no to je nádhera, to je krásná cena. Vidíte, vážení, jinde takovéhle ceny nenajdete, jenom právě u nás za kvalitní, opravdu kvalitní drahokamy a polodrahokamy. Jak jsem již zmiňovala, koňakový křemen se řadí mezi polodrahokamy. Řadí se do skupiny polodrahokamů. A máme tady krásný pozlacený prstýnek.
s krásným koňak křemenem vybroušeným do briliantového brusu, který je o hodnotě 1,81 karátů a pochází samozřejmě z Brazílie. Nádherný brazilský křemen v koňakové barvě. Opravdu unikátní nabídka a máme poslední množství a k němu nádherné náušničky v briliantovém brusu, které můžete také zakoupit. Nádherná práce. Máme poslední možnost, máte poslední možnost, abyste si koupili tento krásný, exotický. A všechny se vyprodali, wow! To je nádhera. Vyprodali se úplně všechny. Já vám všem gratuluji a podíváme se na naši nabídku dne. Můžete se podívat, krásný kapkovitý brus na těchto náušnicích z koňakového křemene až z Brazílie. Nádhera, nádherná práce, jak se sami můžete podívat. Tak, a jsem to zase s vámi já a mám tady další krásný design krásných náušnic, abych vám ukázala. Podívejte se sami na tento krásný geometrický kousek. Jak můžete vidět, čtvercovitý, krásný, geometrický kousek. Já vám je ještě takhle ukážu lépe, abyste se mohli lépe podívat. O, dobře, tak. Nádherná geometrická práce. A pozor, dostala jsem zprávu, že máme pouze posledních 7 kousků na skladě, ale počkáme si ještě na cenu. Pojďme se podívat. 3, 2, 1. Čekáme. 1066 korun, no to je neuvěřitelná krásná cena za tyto nádherné geometrické náušničky. Pojďme se na ně podívat z detailu. Krásné geometrické náušnice, které zdobí koňakový křemen a je osázen bílými topazy. Chcete-li na to... jak bych vám to popsala? Chcete-li bílé topazy, 24 krásných bílých topazů, které zdobí tyto geometrické náušnice a 2 velké samozřejmě na vrchu. Ty 2 velké jsou o hodnotě 0,38 karátů. A samozřejmě naše krásné koňak křemeny v hodnotě 0,79 karátů až z Brazílie. Docestovali k nám až z Brazílie a naši specialisti je pro vás vybrali, aby byly ty nejlepší a nejkvalitnější. Podívejte se na tuto nádhernou práci těchto geometrických náušnic. A máme poslední kousek a já gratuluju všem, co si je zakoupili. A máme tady naše promo dne. Podívejte se na krásné náušnice, nádherné náušnice.
nádherné náušnice ze sterlingového stříbra pozlacené s krásným koňakovým křemenem. Pojďme se podívat, co já jsem si tady z naší prémiové kolekce pro vás připravila dneska. Dalšího. Naše premiéra nové kolekce z koňak křemeny. A já tady mám pro vás právě tento nádherný floristický design. Je to nádherný prsten ve floristickém designu. Připomíná tvar slunečnice z krásného koňakového křemene v barvách koňaku. Podíváme se a máme množství 9 kousků. Máme 9 kousků a já si ale ještě počkám na cenu, která je samozřejmě u nás vždycky nejlepší. A pojďme se podívat. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 1037 korun. No to je úžasná nabídka, to je krásná příležitost mít takovýhle nádherný prsten právě u vás doma. Volejte k nám i hned. Máte poslední možnost, máme 7 kousků a gratuluji majitelce tohoto krásného prstenu a máme 6 kousků. Gratuluji další majitelce tohoto nádherného prstene. Opravdu klesá na množství rychlosti světla. 5 kousků, přátelé. Toto je opravdu krásný prsten. Připomínající slunečnici z koňak křemene v nádherném provedení osázený bílými topazy. A klesá nám množství opravdu rychlostí světla, je veliký zájem o tento prsten, proto volejte, máme poslední 2 kousky, volejte a když byste si nevěděli rady s ničím, můžete se zeptat na našem call centru, tam vám se vším pomůžeme. Všechny vaše dotazy zodpovíme. Nádherná práce, opravdu krásný, skvostný, šperkařský kousek. Podívejte se na detail, jak je prsten krásně vyroben. Máme poslední kousek. Gratuluju všem, co dneska se na nás dívali a měli možnost si zakoupit tento krásný, ojedinělý prsten. Je to poslední příležitost pro vás koupit si tento nádherný prsten s koňak křemenem až z Brazílie. Nádherná hra barev koňaku, medu, čehokoliv chcete. Ale já tady pro vás ještě mám krásný přívěsek, opravdu krásný ojedinělý design ve velmi moderním designu. To je opravdu krásný moderní design z koňak křemene až z Brazílie. Nádherný přívěsek právě pro vás. A máme množství 10 kousků a já si ještě počkám na cenu, která je samozřejmě u nás vždycky ta nejlepší a nejnižší za tu nejlepší kvalitu. Čekám. 996 korun, no to je úžasné, to je nádhera za takový nádherný přívěšek až z Brazílie s brazilským koňakovým křemenem. Pojďme se na něj podívat zblízka. Nádhera, krásná práce.
našich precizních šperkařů. Podívejte se v detailu, jak je přívěšek krásně zpracován a vyroben, jak je mohutný, jak je nádherně se hodí ke svému zlatému provedení. A náš křemen na tomto přívěsku má 2,13 karátů a je samozřejmě z Brazílie. Je to nádherný kousek, je opravdu mohutný a velký. Podívejte se, jak je obrovský. Necelých 3 karátů, to je krásná práce našich precizních šperkařů. Jak už jsem tady zmiňovala, je to nádherná barva, která se hodí opravdu ke všemu a každému. Nádherná práce a nám klesá množství. Máme poslední 3 kousky, tak volejte a neváhejte, volejte do našeho studia. A pokud si nevíte s něčím rady, v našem call centru vám se vším pomůžou. Krásná práce, opravdu precizní, nádherná práce. Podívejte se na ten detail. Krásný náramek. A k tomu samozřejmě do setu krásný prstýnek za 1037. A máme poslední kousek tohoto nádherného přívěšku. A já gratuluju vám všem, co jste si zakoupili tento přívěšek. A jdeme se podívat dále. Máme tady krásné náušnice ze sterlingového stříbra pozlacené s krásným koňakovým křemenem. Podívejte se na to nádherné univerzální zapínání, se kterým můžete samozřejmě spát. Je to praktické zapínání. A já jsem si tady pro vás teďka připravila na ruce další krásnou nabídku. Nádherný prstýnek s koňak křemenem. Náš křemen je vybroušen do oválného tvaru a pozor, máme tady informace, máme 9 kousků. A já si ještě počkám na lepší cenu, protože já vím, že u nás vždycky budete mít lepší cenu za tu nejlepší kvalitu. Čekám na režii, počkáme si ještě chvíli. 3, 2, 1. Čekáme. 957 korun, to je nádherná příležitost. Wow, to je nádherná příležitost koupit si takovýhle krásný prstýnek. A pojďme se na něj podívat z detailu. Krásná detailní práce. Prstýnek je ze sterlingového stříbra, je pozlacen. Osázen 4 krásnými topazy po stranách, které jsou z Brazílie, stejně jako náš krásný koňakový křemen. Náš křemen, který je až z Brazílie, je o hodnotě 1,54 karátů. To je neuvěřitelné na tak krásném kamenu, který hraje takovými barvami. Krásná detailní práce. Podívejte se na ten brus, jak je vybroušen do oválného tvaru.
Nádherná práce za nádhernou cenu a pozor, ubývá nám množství. Máme poslední dva kousky a každý šťastlivec, který zavolá právě teď, tak může být majitelem tohoto nádherného prstenu. A máme poslední kousek. Máme poslední kousek tohoto krásného prstínku z koňakového křemene. Stopa zi po stranách. Wow, podívejte se na tu nádhernou barvu. Barva koňaku, podle kterého se samozřejmě náš křemen jmenuje. Gratuluji všem, co se zakoupili, a pojďme se podívat na promo. Máme tady krásné náušnice, samozřejmě z naší prémiové kolekce, protože tato kolekce je celá z koňakového křemene, takže naše nabídka dne je také z koňakového křemene. S nádherným praktickým zapínáním, s bílými topazy na vrchu. Tak a pojďme se podívat, co já jsem si tady ještě dál pro vás připravila z naší premiéry koňakového křemene. Krásný prstínek v briliantovém brusu z koňakového křemene. Krásné koňakové barvě. Žlutá, hnědá, zemitá barva, uklidňující barva země. A máme tady množství. Mám informace, že máme 10 kousků. To je opravdu unikátní příležitost. A já si počkám ještě na cenu. 3, 2, 1. 906 korun, no to je úžasná nabídka, to je skvělá příležitost pro vás právě koupit si takový nádherný prsten z koňakového křemene, který je až z Brazílie. Podívejte se na ten nádherný briliantový brus. Křemen je osázen 8 bílými topazy po stranách. Krásná práce, nádherný prstýnek a náš křemen koněkový, který je vybroušen do briliantového brusu, je o hodnotě 1,81 karátů a je samozřejmě z Brazílie, stejně tak jako topazy, které ho zdobí po stranách tohoto prstýnku. Nádherná barva, barva země, zemitá barva, hnědožluto, černá, občas i zelená. Krásná práce, přírody hlavně. Přírodní koňakový křemen až z Brazílie. Nádherný kámen, uklidňující zemitá hra barev. Máme poslední 3 kousky, blížíme se do finále a máme 2 poslední kousky a jenom právě odteď 2 šťastlivci, kteří co nejdříve zavolají sem k nám, si můžou zakoupit tento krásný prsten z koňakového křemene. A máme tady poslední možnost. Máte poslední možnost, poslední kousek na skladě. To je neuvěřitelné, jak se vám tento prsten líbí a je hnedka vyprodaný.
krásná práce našich šperkařů a nádherná práce přírody. Jen příroda dokáže vytvořit takovouhle nádheru. A já gratuluju všem, co si zakoupili a jdeme na promo. Máme tady samozřejmě krásné náušničky ze sterlingového stříbra. Z koňakového křemene. Jak vidíte, náušničky mají praktické zapínání. Takže se dají nosit při každé příležitosti, můžete s nimi i spát. Náušničky se vám nerozepnou, neztratí. Opravdu nádherná šperkařská práce. Tak, a pojďme se na ně podívat v detailu. Dneska tady máme premiéru nové kolekce z koňakového křemene. A celou dobu já vám tady ukazuji naši nabídku dne. A tohle je ten moment, kdy já vám naši nabídku ukážu. Pojďte se na to podívat. Nádherná šperkařská práce. Krásné náušničky ze sterlingového stříbra. Z koňakového křemene a s bílými topazy, zdobícími vlastně nad. Křemen je vybroušen v krásný kapkovitý tvar a je o hodnotě 2,3 karátů, což je nádherná práce přírody. Podíváme se, máme 15 kousků, máme množství 15 kousků, ale já věřím, že ta cena bude ještě trošku lepší a počkáme si na ní. Režie, ukažte mi ještě lepší cenu. Čekáme tady na ní všichni. 3, 2, 1. 1199 korun. To je nádherná, úžasná cena. A protože tohle je promo, já vám dám ještě jednu lepší nabídku. Čekáme. 3, 2, 1. 772 korun. No to je úžasné. Všichni tady podívat krásně z detailu. Nádherné náušničky ze sterlingového stříbra, pozlacené s nádhernými koňak křemeny, vybroušenými v kapkovitý tvar. Jak jsem již říkala, náš koňak křemen, neboli koňakový křemen, pochází až z Brazílie a je o hodnotě 2,3 karátů. Je to nádherná šperkařská práce a samozřejmě nádherná práce přírody. Já sama jsem někdy v údivu, co příroda dokáže vytvořit. Náušničky zdobí topazy na vrchu. Dva krásné topazy, které jsou také z Brazílie. Celé náušničky jsou původem z Brazílie. Je to nádherná příležitost, abyste si právě u nás zakoupili s takovou úžasnou cenou za 772 korun takové krásné náušnice. Pojďme se na ně podívat ještě jednou v detailu.
Opravdu krásná, precizní práce. Jak vidíte, krásné zapínání, detail, nádherný detail náušnic. Můžete vidět, jak jsou náušnice propracované, jak jsou módné, a na to, jak jsou módné, tak jsou komfortní a lehce se nosí na uších. Krásné praktické zapínání, se kterým můžete samozřejmě spát a dělat cokoliv jiného. Nádherný koňakový křemen, který pochází až z Brazílie. V krásných zemitých barvách, krásné zemité uklidňující barvy. Barva žlutá, hnědá, někdy i do černa, zelená. Nádherné náušnice. Náušnice v barvě koňaku nebo medu. V barvě koňaku, podle kterého jsou pojmenovány, podle kterého je pojmenován právě druh tohoto křemene. A máme tady odpočítávadlo, máme poslední kousek. Máme tady poslední kousek na skladě a máme tady odpočítávání. Máme necelou minutu 35 vteřin, to bude za chviličku. Ano, 35 vteřin posledních, kdy si můžete zakoupit tyto krásné náušnice. Podívejte se, poslední 20 vteřin, krásná příležitost. Poslední šance, máme poslední kousek na skladě, abyste si právě vy zakoupili tyto krásné náušnice. A budeme poslední odpočítávat 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A jsme na konci, ale pořád můžete volat do našeho call centra. Pořád můžete volat do našeho call centra a můžete si náušničky objednat neboli zarezervovat. A já tady mám pro vás dneska ještě jednu nabídku. A mám tady pro vás krásné přívěsky ze zvěrokruhu. Přívěsky jsou unisex a hodí se pro každého člena rodiny jako dárek pro kohokoliv, koho chcete obdarovat krásným tématickým přívěskem. A ještě tady mám pro vás jednu krásnou nabídku z naší premiérové kolekce koňakového křemene. Máme tady krásný prstýnek z koňakového křemene, osázený bílými topazy, samozřejmě stříbrný ze sterlingového stříbra, pozlacený. Pojďme se podívat, ano, dostala jsem informace, že máme 10 kousků na skladě, ale já vím, že ta cena může být ještě lepší a ještě hezčí, takže si počkáme na režii. 3, 2, 1, wow, 715 korun, no to je krásná cena, to je úžasná příležitost pro vás právě teď, abyste si koupili z 10 kousků tohoto prstýnku. Máme ojedinělé množství a už máme pouze 9, 8, 7, wow, množství klesá rychlostí světla. Máme tady až 6, posledních 6 kousků, to je nádhera. Máme tady krásný prsten ze sterlingového stříbra, pozlacený.
s nádherným koňakovým křemenem, který je o hodnotě 1,770 karátů a zdobí ho okolo 46 brazilských bílých topazů. Nádherná šperkařská práce. Koňakový křemen také pochází z Brazílie. Celý prsten je z Brazílie. Nádherná práce, krásný briliantový brus, jak na koňakovém křemeni, tak i na topazech. Opravdu krásná kvalita. Krásná práce z našich šperkařů a samozřejmě krásná práce přírody, která vytvořila tento nádherný polodrahokam v těchto krásných koňakových neboli medových barvách. Krásné uklidňující barvy, barvy země, žlutá, hnědá, černá, nádherná, občas zelená. Opravdu nádherný polodrahokam. Koňakový křemen se řadí mezi polodrahokamy. Pochází z Brazílie. Opravdu krásná práce, nádherný design. Podívejte se v detailu a máme poslední kousek, máme poslední množství. Můžete právě teď objednávat a volat do našeho call centra a kdybyste si nevěděli s čímkoliv rady, tak vám na lince pomůžou. Máme poslední kousek a já gratuluji všem, co si dneska zakoupili všechny tyto prstýnky. A pojďme se podívat na promo. Máme tady promo. Máme tady nádherný set zodiakového zvěrokruhu, který můžete koupit univerzálně komukoliv. Který můžete koupit univerzálně komukoliv z vaší rodiny, protože je unisex. A pojďme se podívat na další nabídku, co já tady pro vás mám. Z naší prémiové kolekce koňak křemene. Krásná práce, opravdu krásná práce, vybroušený koňakový křemen nádherným brusem do kapkovitého tvaru. Pojďme se podívat na informace. A máme množství 12 kousků. Máme množství posledních 12 kousků. Pojďme se podívat na cenu. 3, 2, 1. 529 korun. Wow, to je krásná práce naší režie. Děkujeme moc krát. A já už se tady pro vás přichystám na další kameru detail našeho krásného přívěsku. Tak, mám tady pro vás krásný přívěšek. Pardon. Lépe se ho nastavím tady pro vás. Tak. Podívejte se na tuto krásnou práci. Nádherný koňakový křemen v hodnotě 1,3 karátů s dvoumi krásnými brazilskými bílými topazy. Nádherně zdobí tento krásný přívěšek. Přívěšek je ze sterlingového stříbra a je pozlacený. Díky kombinaci bílých topazů a žlutého zlata
ho můžete kombinovat jak se zlatými šperky, tak i se stříbrnými šperky. Hodí se vám ke každému vašemu setu, který už určitě doma máte, k jakémukoliv prstenu, neboli k čemukoliv z naší dnešní kolekce, co jste si objednali. A nám klesá množství rychlostí světla. Máme poslední 3 kousky. Nádherná práce šperkařů a samozřejmě přírody. Jak já pořád říkám, že jsem v údivu, co občas příroda dokáže vytvořit z nádherné drahokamy a polodrahokamy. Koňakový křemen se řadí mezi polodrahokamy. Je v nádherných koňakových neboli medových barvách, barvách země, hnědé, černé, žluté, občas i zelené. Nádherná práce. A máme poslední 2 kousky. Máme poslední kousek a já mám radost. Mám radost, že se vám přívěsek moc líbil. Gratuluji všem, co si ho dneska koupili, protože tohle je opravdu krásná práce. Podívejte se na tu nádheru, podívejte se v detailu. Máte poslední možnost, poslední kousek. Podívejte se, jak je krásně zpracován na detaily tohoto nádherného přívěsku. Jak jsem již říkala, díky bílým topazům se vám bude hodit úplně ke všemu. A máme tady nabídku dne. Znaky zvěrokruhu z kameny, které ke každému danému znaku patří. Máme tady všech 12 znaků zvěrokruhu. Začínáme kozorohem, končíme střelcem. 12. Now that your rose is in blue, a light hits the gloom. Máme 12 znaků, stejně jako 12 měsíců. Tak, naše krásná nabídka dne. A já jsem si tady ještě pro vás připravila další z naší nabídky, z naší prémiové nabídky, koňak křemené. Krásnou sbírku tady máme dneska. Opravdu krásný, jemný prstýnek z krásného koňakového křemene a máme 15 kousků, posledních 15 kousků máme. To je jedinečná a unikátní příležitost. A počkáme si na cenu. Čekáme od produkce, co pak tady máme. 3, 2, 1... 522 krásných korun, no to je nádhera, to je opravdu krásná příležitost, abyste si koupili právě vy, zrovna teď, co se na nás díváte, tento krásný, jemný prstínek z koňakového křemene. Prstínek je vybroušen. Prstínek je vybroušen v krásný šestiúhelník. Podívejte se na tu nádhernou medovou barvu, neboli barvu koňaku. Jak sami vidíte, krásné barvy, barvy země. Hnědá, žlutá,
Hnědá, žlutá, černá. Nádherná práce. Tento prstínek je opravdu krásný, je velice jemný. Hodí se pro všechny věkové kategorie. Hodí se pro všechny věkové kategorie. A je opravdu krásný. A máme ho za 522 korun. Podívejte se na nádhernou práci našich šperkařů. A krásnou práci přírody. A máme posledních 6 kousků. Posledních 6 kousků máte příležitost si právě teď zakoupit, pokud k nám zavoláte. Nádherná práce, jak sami vidíte, je prstýnek vybroušen do 6 úhelníků. Krásných medových nebo koňakových barvách. A já tady pro vás ještě si připravím jedno překvapení, protože tento nádherný prstýnek zdobí ještě do setu tyto krásné náušničky v briliantovém brusu. Nádherná šperkařská práce. Toto je opravdu krásná barva. Barva brazilského koňakového křemene. Tento křemen občas háže barvy do hnědé, žluté, zlatavé, někdy i černé nebo zelené. Je to opravdu krásný, čistý, přírodní křemen. Jak můžete vidět na vašich obrazovkách, vybroušený do krásného, briliantového brusu. Pojďme se podívat na informace. Ano, máme 12 kousků na skladě. To není tak moc, takže tohle je ojedinělá šance pro vás, abyste koupili. A počkáme si na cenu. 3, 2, 1. 467 korun. Dokonce, no to je nádhera. To je krásná cena. Právě pro vás všechny příležitost mít takovýhle krásný set náušnic doma. Nádherná práce, opravdu krásný briliantový brus. Koňakový křemen vybroušený do briliantového brusu v těchto krásných náušničkách. Podívejte se, jak krásné barvy, uklidňující barvy země, neboli medové barvy, barvy koňaku, tyto náušnice k vám posílejí. A samozřejmě prstýnek, který je do setu k těmto náušničkám úplně nejlepší. A klesá nám množství, máme 3 poslední kousky. 3 poslední kousky, vaše jedinečná příležitost koupit si tyto krásné náušničky do setu s tímto krásným prstínkem. 2 poslední možnosti, 2 poslední šance. Množství nám klesá rychlostí světla. You and me are thrifty, so go all you can eat, fill up your bag and I fill up the plate.
Krásná šperkařská práce, jak jsem již zmínila, krásná práce přírody. Já sama jsem někdy v údivu, co dokáže všechno příroda vytvořit za krásné, polodrahokamy i drahokamy. Nezapomeňte, že koňakový křemen se řadí mezi polodrahokamy. A máme tady poslední šanci a já jsem ráda, že náušničky se vám líbily, že jste je skoro všechny vykoupili a máme tady odpočítávadlo a máte poslední možnost, poslední, opravdu poslední pár náušnic, jedny jediné zůstaly právě pro vás a máte posledních pár vteřin, abyste zavolali a pokud si nevíte s něčím rady, vaše dotazy vám zodpovíme a se vším vám pomůžeme. 28 sekund na tyto krásné náušničky. Nádherný set náušnic v briliantovém brusu. Máme posledních pár vteřin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gratuluji, gratuluji všem, všem, co si zakoupili tyto krásné náušnice a pojďme se podívat na promo dne. Máme tady krásnou sadu. Máme tady krásnou sadu stříbrných přívěšků s přírodními kameny. Ano, s přírodními kameny, které patří k danému zodiaku ve vašem horoskopu. Pojďme se na ně podívat. Máme tady krásnou přírodní sladkovodní perlu, akvamarín a spoustu krásných přírodních kamenů. Jsou tady všechny znaky zodiaku, které znáte. Přívěsky jsou unisex, takže můžete koupit jak jako dárek pro mužské pohlaví i pro ženské. Máme tady krásný přívěšek, například rubín, tam máme pro ryby, diamant máme pro vodnáře, ametyst tady máme pro kozorohy, opály pro raky, akvamarín pro lvy, tanzanity pro pany, a smaragd pro škorpiony a safír pro střelce. Pojďme se podívat na cenu. Čekám na režii, co nám pošlou za cenu. 3, 2, 1. 466 korun. No to je nádherná cena pro tak krásný přívěšek. Toto je nádherný a unikátní dárek pro každého ve vaší rodině. Podívejte se na krásné přívěsky ze stříbra osázené drahokamy a polodrahokamy. Jak zde můžete vidět, na každém přívěsku je vyrytý znak zodiaka a ke každému znaku zodiaka
patří jeho vlastní kámen. Máme tam rubín, diamant, ametyst, modrý opál. Máme tam granát, smaragd, safír, rubín. Je tam spousta drahých kamenů a polodrahokamů. Máme pro každého z vás máme jeho vlastní znak. Máme množství 34 kovů a 33, už 32. Krásně nám to klesá 31. Můžete jich samozřejmě koupit více než jeden, protože jsou unisexové a můžete koupit pro každého člena v rodině. Jak pro muže, tak i pro ženy. Je to krásný dárek pro každého ve vaší rodině. Jako vzpomínka na vás. Všechny jsou stříbrné s přírodními drahokamy a polodrahokamy. Můžete volat do našeho call centra, kde se můžete na cokoliv zeptat a my vám vaše otázky zodpovíme a se vším vám pomůžeme. A množství nám krásně klesá rychlostí světla. Máme posledních 9 kousků. Tak rychle volejte. Volejte a kupujte posledních 9 šancí mít tyto krásné přívěšky. Pokud máte někdo berana v rodině, je to krásný dárek pro někoho ve znamení berana. Pokud máte rybu v rodině, je to krásný dárek ve znamení ryby. Pojďme se podívat znova na kameny, které tam máme. Máme ametyst, máme diamant, rubín, granát, sladkovodní perlu, modrý opál, tanzanit, safír a smaragd. Opravdu nádherná kombinace přírodních polodrahokamů a drahokamů. Jak sami vidíte, vodnář tam má krásný diamant. Máte poslední tři šance, opravdu poslední tři šance mít jeden neboli i více. Můžete koupit všechny tři najednou. Pro každého člena v rodině, ve znamení jeho zvěrokruhu. Krásně, máte poslední dvě šance. Až jsem se z toho zakoktala, jak jsem ráda, že se vám přívěšky líbí, že si je kupujete, že nám tady ubývají. Opravdu nádherná příležitost, jenom za 466 korun. Přívěšky jsou stříbrné a jsou osázeny polodrahokamy a drahokamy v daném zvěrokruhu, ke kterému patří. Máme dva poslední kousky. Pojďme se na ně podívat živě. Nádherná práce. A jsme v posledních minutách naší show a budeme končit a za chvíli se rozloučíme. Tak máte poslední možnost koupit dva poslední kousky, které tu na vás zbyly. Jsou ze stříbra a jsou osázeny přírodními drahokamy a polodrahokamy v daném zodiaku, ke kterému patří. Nádherná šperkařská práce samozřejmě. A samozřejmě práce přírody našich polodrahokamů i drahokamů. A já se s vámi pro dnešek loučím. Jsem moc ráda, že se u nás skoro vše vyprodalo. A vy teď můžete ještě volat a tázat se na věci, které se vám líbily. Já se s vámi loučím a děkuji.